První zápas jsme prohráli s Tuťákem, to nám zhodnotí Kubárek. No tak první zápas byla obrana jako docela na nic. Potom druhou polovinu jsme se nám ta obrana dařila, ale prostě jsme prohráli. Dobře, druhý zápas mě zhodnotí Kunclík. Proti Varnsdorfu jsme vyhráli a myslím si, že jsme byli dobrý. Tak jo. Dobře, díky.